Rytíři v lesklé zbroji, legionáři v lorice segmentátě a hoplíté v linotoraxu nebo svalnatých kyrisech. Všichni známe evropské historické zbroje natolik, že pouhý pohled na ně nám hned napoví, do které doby patří. Vybaví se nám také bojové styly, taktika, étos bojovníků a dokonce i celá společnost, ze které pocházeli její nositelé. Kdy se však v Evropě objevily první kovové zbroje? Kde se poprvé zbroj vyskytla? Jak to bylo s prvními kovovými přilbami a štíty? A co všechno nám mohou tyto zbroje prozradit o jejich nositelích a společnostech, ze kterých pocházeli? Toto je příběh evropské zbroje doby bronzové. Používání organických zbrojí, které jsou ze dřeva, kůže, kostí a tak dále, můžeme pozorovat v mnoha kulturách po celém světě. Jistě se hojně používaly i v pravěké Evropě, i když se z nich téměř nic nedochovalo. Existují doklady o dřevěných štítech, potažených surovou kůží a jeden příklad přilby, vyrobené ze spletených smrkových větví. Malé větvičky kaliny kolem nich byly spirálovitě omotány a zajištěny rákosem a zakončeny koženým potahem. Známé jsou přilby z kančích klů z řecko-mykénského období, ale kančí kly se používaly na přilby také ve Švýcarsku a pláty z kančích klů byly součástí zbrojí také v eurazijských stepích v pozdním neolitu a na počátku doby měděné, snad již od roku 1700 před naším letopočtem. Určitě se však kolem roku 1500 před naším letopočtem začaly kovové zbroje začleňovat do stávajících systémů organických výzbrojí. Dochovalo se poměrně velké množství zbrojí, včetně jejich fragmentů, z pozdějších historických období. Některá jednotlivá muzea mají stovky kusů středověkých zbrojí, ale z doby bronzové je známo jen 71 přileb z východní Evropy a 52 ze západní Evropy a 31 kyrisů, tedy velkých plátů kryjící hruď a záda, a 78 náholeníků, které chrání holeně z celé Evropy, což není mnoho, když uvážíme, že se díváme na obrovskou plochu v průběhu asi tisíce let. A analýza těchto kusů z doby bronzové je obtížná, protože mnohé pocházejí z nelegálních nebo velmi starých vykopávek. U mnoha není známo žádné místo nebo kontext, nebo jsou spíše v soukromých sbírkách než v muzeích či jiných veřejných institucích. Přesto existují jasné zákonitosti v rozmístění po Evropě a to, co máme dnes, závisí na tom, co bylo do země uloženo před tisícovkami let. Například v Británii a Irsku s oblibou ukládali bronzové štíty do vlhkých míst, ale žádný jiný druh zbroje se tam nenašel, přestože existují důvody se domnívat, že byly široce používané. Zdá se, že ve zbytku Evropy se téměř žádné štíty nikde neukládaly, navzdory tomu, že jsou vyobrazeny v soudobém umění. V pozdní době bronzové ve střední Evropě dominovala tzv. Tradice popelnicových polí. Jednalo se o druh pohřební praxe, která se rozvíjela přibližně od roku 1300 před naším letopočtem a široce se rozšířila. Lidé byli spopelňováni a jejich ostatky ukládány do uren a pohřbívány na pohřebištích nebo polích. Odtud název popelnicová pole. Po mnoho staletí tedy bohužel neexistovala tradice pohřbívání náčelníka v jeho nádherné válečné výstroji. Ale v mykenském Řecku to bylo jinak. Tam existovaly hrobky, kde byla pohřbívána elita, které si uchovaly neuvěřitelné artefakty. Slavný hrob v Dendře je jediným pohřbem, kde byla nalezena kompletní sestava kovové zbroje, která obsahovala náholeník, unikátní panoplii a přilbu z kančích klů s bronzovými lícnicemi, zatímco tělo bylo pravděpodobně kryto také dřevěným štítem. O panoplii z Dendry si povíme více později. Z doby bronzové existují i další doklady v podobě lineárního písma B z řeckých Mykén. To zaznamenává některé zajímavé střípky informací o zbroji a válčení a existují umělecká díla z egejské oblasti na palácových freskách a na keramice a kovových předmětech ze zbytku Evropy. Skalní umění ve Skandinávii a na Pyrenejském poloostrově zobrazující válečníky v některé z jejich výstrojí. Existují bronzové figurky ve zbroji ze Sardinie a kamenné sochy na Korsice, naznačující styly zbroje a hrstka dalších nálezů z celé Evropy. Například ryté břitvy a malé kamenné figurky s dalšími náznaky. Ale archeologové strávili desítky let analýzou a kategorizací těchto důkazů
do konkrétních typů a podtypů a stanovením chronologie, i když debata samozřejmě zuří dál. Budu tedy mluvit o bronzových přilbách, náholenících, štítech a dalších druzích výzbroje a pak o kirisech. Nejprve si povíme něco o kovových přilbách v Evropě doby bronzové. Z evropské doby bronzové se dochovalo asi 120 kovových přileb, které se dělí na dva hlavní typy, podle výrobního rozšíření a vzhledové třídy. Za prvé, zahrnuje přilby vyrobené z jednoho kovového plechu, zbitého do kulaté nebo kuželovité čepice. Většina z nich měla nahoře vyvýšený knoflík pro připevnění organického chocholu, z peří nebo z koňských žíní, či snad jiných skvostných věcí. Za druhé, zahrnuje přilby vyrobené ze dvou kovových plátů, spojených dohromady, často s hřebenovitým zakončením. Existovaly tedy dva hlavní způsoby konstrukce. Hlavní typy se dále dělily do podrobnějších klasifikací, do kterých se nebudeme pouštět, ale po staletí, během pozdní doby bronzové, existovaly v podstatě dvě tradice. V západní Evropě se vyráběly hřebenové přilby a ve východní Evropě se vyráběly čapkovité přilby. Předpokládá se, že oba typy se vyvinuly nezávisle na organických předchůdcích přileb. Zdá se, že východní styl byl vyvinut v egejské oblasti a západoevropský vznikl z místních tradic. Nejstarší evropské přilby se nachází v egejské oblasti. Tento raný příklad je zdoben zářezy s kančími kly ve stejném vzoru jako skutečná přilba s kančími tesáky. To dokazuje, že jde o přechodnou formu, vzniklou z tradice kančích přileb z mykenského Řecka. Přilba z kančích kulů z Dendry má také kovové lícnice, které se shodují s těmi na tomto nejstarším kovovém typu přilby, což opět posiluje jejich časovou příbuznost. První styl kovových přileb se objevil pravděpodobně v 15. století před naším letopočtem a poté se rozšířil z Řecka na sever do Karpatské kotliny a dále až do severního Německa. Tento styl se používal ještě ve 13. století před naším letopočtem ve východní Evropě. I když nepochybně existovaly obchodní sítě mezi egejskou oblastí a střední Evropou, nevyráběly se tyto přilby jen v Řecku a neobchodovalo se s nimi na sever. Ve skutečnosti se v tomto stylu vyráběly v Karpatské kotlině. Zdá se, že západoevropské přilby se vyvinuly nezávisle na sobě, spojením dvou bronzových plátů a začleněním mírného hřebenu, který měl tendenci růst. Postupem času do doby železné v Itálii o několik staletí později se hřebeny staly obrovskými a složitě zdobenými. Ačkoliv však existovaly dvě počáteční tradice, styly a inovace ve výzbroji a zbroji se během doby bronzové šířily sem a tam po celé Evropě. Od Irska po Řecko a od Švédska po Iberii. Nejstarší jednoduché přilby první třídy z egejské oblasti a východní Evropy mohly vážit pouhých 400 gramů, zatímco pozdější, vyšší přilby druhé třídy ze západní Evropy vážily až 1500 gramů. Nebyly jen vyšší a širší, ale bronz byl u pozdějších často silnější, až 5 mm na okraji a 3 mm na temeni, byly tedy celkem těžké. Důkazy naznačují, že se u těchto pozdějších přilep vyvinulo i silné organické obložení. Všechny zbroje jsou kompromisem mezi ochranou a pohyblivostí a část příběhu těchto rozdílů ve stylu přilep může souviset s vývojem různých stylů boje. V průběhu staletí jsme svědky toho, jak se v celé Evropě, zhruba od roku 1200 před naším letopočtem, objevuje nová bojová tradice. O té se více zmíním až za chvíli. Některé z těchto přileb vykazují poškození od úderů mečem. Jedna přilba utrpěla 3 silné rány na jedné straně a jiná má 4 téměř paralelní otisky od opakovaných úderů mečem. I s vnitřní vycpávkou to muselo bolet. Aristoteles v jednom ze svých spisů uvádí, že uvnitř přileb a náholeníků se používaly houby, mořské houby, které pomáhaly tlumit údery. Této odrůdě se říkalo Achilleova houba. Mimo Řecko bylo velmi málo přileb objeveno v hrobech. Řečeno velmi obecně, zdá se, že v západní Evropě byly výzbroje ukládány do řek a bažin, zatímco ve východní Evropě
byly častěji pohřbívány jako hordy, což znamená, že byly uloženy do bezpečí, dokud je nebylo možné znovu vykopat, nebo byly dočasně pohřbeny a určeny k recyklaci, nebo jako votivní dary, jako obětiny. Většina přilep a dalších druhů zbroje však byla vzácná a předávala se po generace z člověka na člověka. Tímto způsobem získaly starověké zbraně a zbroje své vlastní epické rodokmeny. Nesly sebou vlastní vyprávění, kdy se předávaly z jednoho lidského příběhu na druhý. Každý nový nositel se stal součástí příběhu a také čerpal ze síly zbroje předané jejími předchozími majiteli. Zajímavý je příklad z 10. knihy Iliady. Iliada a Odysea nejsou díla z doby bronzové, ale nepochybně jsou v nich obsaženy dobové znalosti. Skutečnost, že Homer popisuje přilbu z kančích klů, která byla v době trojské války, již zastaralou formou ochrany, je jedním z mnoha prvků příběhu, které později potvrdila archeologie. Existují i další příklady, jako je popis Nestorova zlatého poháru a jemu podobný pohár byl nalezen v Mykénách. Tato část Iliady se tedy týká přilby z kančích klů, kterou dostal Odysseus, ale odráží způsob, jakým si přilby a další části zbroje nesly svou historii. Cituji. Oba se oděli strašlivou zbrojí. Diomédovi podal rek udatný Trasimédes vlastní dvousečný meč, ten jeho mu u lodi zůstal. Potom mu podal i štít a na hlavu vložil mu býčí přilbu, jež nemá hřeben ani chochol. Té přilbě se říká šišák a chrání hlavy všech kvetoucích mladistvých mužů. Meriones dal luk i stolcem Odysseovi, dal mu i meč a vložil mu na hlavu přilbici výtvor z hovězí kůže. Uvnitř pak spletením řemenů četných pevně napjata byla a na vrchu, po obou stranách, řadou za sebou, hustě v ně kančí bylostné zuby vsazeny krásně a zručně a plst byla vložena vprostřed. Kdysi z Eleonu, kde Amintor Ormenův vládl, uchvátil Autolykos, když do hradu pevného vnikl. Potom ji do Skandeje dal Amfidamantu, byl Skytér. Ten zas, jak hostinný dar, ji věnoval Molovi, který synu pak Merionovi ji uštědřil, aby ji nosil. Tehdy však pokryla hlavu a chránila Odysseovi. Když tedy do strašné zbroje se oděli oba ti muži, vyšli pak ven a nechali uvnitř své předáky všechny. Konec citace. Nyní si povíme o prvku zbroje z doby bronzové, bez kterého by se žádný správně uvažující válečník neobešel. Jedná se o ochranu dolních končetin, náholeníky. Náholeníky sloužily k ochraně dolních končetin a v době bronzové a klasickém válečnictví byly velmi důležité. Hlavu jste si mohli krýt přilbou a tělo náprsním plátem, kyrysem a velkým štítem, ale holeně by byly zranitelné a proto byly vyvinuty náholeníky. Měly organické předchůdce, nepochybně vyrobené z kůže a plátna. Nejstarší kovové náholeníky měly spíše tvar bronzových oválných plátů, složených kolem organického podkladu a upevněných kolem lýtka. Někteří tvrdí, že textové a umělecké důkazy naznačují, že v některých případech se k ochraně přední části nohou používal pouze jeden náholeník. A některé jednotlivé náholeníky byly archeology nalezeny, jako například v Dendře, což může tuto hypotézu podpořit. V Evropě máme k dispozici asi 78 náholeníků ze 42 lokalit, datovaných do doby bronzové a rané doby železné. A kromě těch v Dendře jsou všechny zdobené. Náholeníky tedy byly vysoce ceněným prvkem výzbroje pozdní doby bronzové. V Iliadě o nich Homer mluví několikrát. Například, cituji, nejprve si nohy ovinul dobře vyrobenými náholeníky. Konec citace. A také říká, že muži nosili plátěné náholeníky při chůzi letní řeckou krajinou, která byla suchá a trnitá. Není pochyb o tom, že náholeníky byly rozšířeny od Egejské oblasti přinejmenším do střední Evropy a velmi pravděpodobně i dále. Daleko menší význam měly jiné části zbroje. Pro ochranu paží, rukou a ramen existovaly nárameníky. Je to kus zbroje, známý z Dendry,
a další dva příklady z Prasu na Krétě, ale zdá se, že od nich bylo brzy upuštěno. Existuje příklad z Mykén, chrániče ruky, pro ruku s mečem. Má otvory, které naznačují, že byl připevněn k vnitřnímu obložení organickým páskem kolem zápěstí. Existuje ještě jeden chránič ruky z východní Evropy, který je dvojnásob neobvyklý, protože je pro levou ruku. Takže pravděpodobně šlo o levorukého šermíře, ale protože je tak neobvyklý, existuje možnost, že jde o padělek. Tak či onak, kovová ochrana ruky byla technicky možná, ale zdá se, že nikdy nebyla tak populární. Pokud jde o ochranu paže, Homer se nikdy nezmiňuje, že by byla použitá ve válce. I když říká, že někteří zemědělci nosili ochranu paže při práci na poli. Ale v Maďarsku byly nalezeny obdélníkové bronzové pláty s otvory podél krátkého okraje pro připevnění k páskům a ty by se nasazovaly kolem dolní části paže. Na válečnické váze z Mykén z 12. století před naším letopočtem mají válečníci dlouhé rukávy, ale není jasné, zda se má jednat o oděv, nebo organickou, nebo kovovou zbroj. Možná tedy Evropané doby bronzové preferovali organickou ochranu paží, pokud ji vůbec používali. Nejlepší ochrana pro levou paži a většinu zbytku těla samozřejmě pocházela od štítů. Válčení raného mykénského Řecka se spoléhalo na těžké kopiníky, chráněné velkým osmičkovým štítem a samozřejmě přilbou z kančích klů. Tito těžce obrnění bojovníci také používali věžový štít obdélníkového tvaru, který mohl být dřívějším typem později vyvinutého štítu ve tvaru osmi. I když jeden čas byly oba používány společně, tyto štíty byly pravděpodobně vyrobeny z proutí, upevněném na dřevěném rámu a obloženy jednou nebo více vrstvami hovězí kůže. Někdy byly vystuženy bronzovými pláty. V Iliadě se říká, že Ajaxův slavný věžový štít byl pokryt 7 vrstvami hovězích kůží a pobitý bronzem. Cituji, štít měl podobný věži, kovaný ze 7 koží. Ten Tychios dovedně zrobil, daleko nejlepší štítař, jenž bydlíval v bojotské hyle. Ten tedy třpitivý štít mu zhotovil ze 7 koží mohutných bíků a navrch dal kovovou vrstvu, jak osmou. A já, Stelamonovec, jej před sebou na prsou nesl. Konec citace. Bohužel se nedochovaly žádné fyzické důkazy těchto štítů a jsou známy především z fresek, počínaje asi od roku 1600 před naším letopočtem, přibližně do roku 1300 před naším letopočtem. Mykénský styl válčení se začal měnit a osmičkový štít se přestal používat, i když jeho obraz byl po staletí stále využíván jako dekorativní motiv. To se stalo, když Řekové přijali design kruhového štítu nebo kruhového štítu s výřezem, který také používal zbytek Evropy. Z této doby je známo přes 90 štítů z doby bronzové v severní, střední a západní Evropě. Z nich 86 je vyrobeno z bronzu. Pocházejí z doby asi 1300 až 800 před naším letopočtem a většina z nich byla nalezena v Británii a Irsku a hrstka v jižní Skandinávii a severním Německu. Mají průměr mezi 20 a 80 cm. Pro srovnání obrovský kulatý aspis nebo hoplon starověkého Řecka z doby železné měl asi 90 cm nebo více. Tyto bronzové štíty se vyráběly pečlivým zahříváním a zatloukáním menšího, silnějšího bronzového kotouče do konečné podoby. Protože jsou tak tenké a neexistují žádné důkazy o dřevěném podkladu, dlouho se tvrdilo, že jsou čistě obřadní, nebo že byly zkonstruovány pouze za účelem uložení do bažiny. V roce 1962 byl proveden slavný experiment, při němž byla replika štítu snadno probodnuta bronzovým mečem, což bylo považováno za průkazné. Tehdy v 60. letech však archeologové použili na repliku měď, nikoli bronz. A od té doby bylo objeveno více originálních štítů, které vykazují poškození v boji. A další repliky, vyrobené z mnohem tvrdšího bronzu, prokázaly svou obranou účinnost. Ve skutečnosti výroba těchto štítů vyžadovala obrovskou zručnost
A to natolik, že se dnes málo komu podařilo vytvořit jejich přesné rekonstrukce. Opakované údery kladivem a zahřívání nebo žíhání musí být prováděno s nesmírnou přesností. Dodatečnou pevnost jim navíc zajišťuje mělký, miskovitý tvar a silnější pás kolem okraje, který vznikl přidáním krouceného bronzového drátu a přehnutím okraje plechu přes něj. Klíčovým prvkem je robustní hlavice, kulatý miskovitý tvar uprostřed. Ten sloužil také k zasazování úderů nepříteli. Ačkoliv se bronzové štíty nevyskytují všude, lze je najít na skalním umění ve Skandinávii, na pohřebních stélách z Pyrenejského poloostrova a na bronzových soškách nurakské civilizace. Je zřejmé, že zejména po roce 1200 před naším letopočtem byly bronzové štíty rozšířené po celé Evropě a nepochybně se jich stále mnoho vyrábělo ze dřeva a surové kůže. Nyní si povězme něco o vývoji kyrisů, neboli kovových náprsních plátů z doby bronzové. Při vykopávkách hrobů v Dendře v Řecku byla odhalena úplná panoplie, tedy mnoho kusů tvořících kompletní zbroj, datovaná do doby kolem roku 1400 před naším letopočtem. V jiném hrobě se našel bronzový nárameník, datovaný do doby okolo roku 1425 před naším letopočtem. Řemeslné zpracování nárameníku je kvalitnější než u panoplie, což svědčí o tom, že technologie byla v této době již poměrně dobře zavedená a ve skutečnosti existují kousky bronzového plechu z dřívějších nalezišť, které byly mezitím identifikovány jako prvky plátové zbroje, což tuto technologii rozšiřuje až do roku 1500 před naším letopočtem a možná i dříve. Některé naznačují i rok 1700 před naším letopočtem, kdy byly pásy a další kousky bronzu možná začleněny do organických zbrojí. Všechny tyto rané řecké příklady dávají dohromady ne více než 8 zbrojí, které se dosud dochovaly v archeologických záznamech. Ale textové důkazy v lineárním písmu B naznačují, že v egejské oblasti mohly existovat tisíce těchto raných obleků plátové zbroje. V každé době mohla panoplie z Dendry vypadat těžkopádně a dokonce trochu směšně a někteří badatelé tvrdili, že se nehodila k boji a tak musela být určena pouze pro přehlídku nebo k vystavení. Oblíbenějším argumentem je, že byla určena pouze pro použití na vozech. Jiný argument říká, že ji mohla používat pouze pěchota, protože vystupování a sestupování z vozů by bylo obtížné nebo nemožné. Podle jiného návrhu byly tyto zbroje určeny výhradně pro souboje náčelníků a šampionů. Ve skutečnosti však přesné rekonstrukce ukázaly, že je docela dobře možné dělat všechny tyto věci a dokonce i běhat a vstávat, pokud jste byli sraženi k zemi, a bojovat v různých rolích, dokonce i střílet z luku nebo házet oštěpy. A přestože zvednout ruku přímo vzhůru není kvůli nárameníkům možné, je možné zvednout ruku dostatečně vysoko a zároveň uchopit kopí tak, aby bylo možné zasadit nepříteli ránu do krku. Bronzové pláty mají tloušťku pod 1 mm a na některých místech by byly zavěšeny na kožených řemíncích a možná i na dalších kožených podkladech. Celá panoplie vážila 15 kg a byla dostatečně mobilní a univerzální pro mnoho rolí. I když byla samozřejmě těžší a více omezující než dobře padnoucí, kratší, anatomičtější náprsní plát. A podoby těchto řeckých zbrojí se měnily s tím, jak se měnily styly boje. Měly tendenci se stále více zjednodušovat se stále menším počtem příslušenství. Do roku 1200 před naším letopočtem se v souladu se zbytkem Evropy zbroje skládaly pouze z hlavního kyrisu, chránícího hrudník a záda, skládajícího se pouze ze dvou částí. Tyto nové kyrisy byly kratší a pevněji usazené v pase a na ramenou a rozšířily se po celé Evropě spolu s kulatým štítem a novými typy zbraní. Protože přibližně od roku 1200 před naším letopočtem se v celé Evropě objevila nová bojová tradice. Spolu se změnami zbroje se vyvinuly nové typy mečů, jejichž více druhů se užívalo po celé Evropě. Každý typ se hodil pro specifické bojové styly. Některé meče byly lepší pro prorážení organických zbrojí a nová těžká kopí mohla být určena k prorážení bronzových štítů a dokonce i plátových zbrojí. Moderní testy ukázaly, že to bylo možné.
takže nový styl kyrisu byl konstruován z hrudního a zádového plátu, spojených různými důmyslnými způsoby kolem břicha bojovníka. Nosily se přes kožené, vlněné, plstěné nebo textilní výcpávky, které poskytovaly další ochranu. Některé z kusů zbrojí, které máme dnes k dispozici, vykazují známky oprav během svého života. To naznačuje, že byly použity v boji, kdyby o tom někdo pochyboval, a jiné byly uloženy do země s neopravenými bojovými poškozeními, která na nich dosud zůstala. Například tento kyris byl probodnutý ostřím meče poblíž klíční kosti. Čepel prošla skrz mužovo tělo, skrz jeho organickou zbroj a oděv a ven ze zadní části kyrisu. Takováto mocná rána by hrdinovi, který ji zasadil, jistě přinesla velkou slávu. Možná to byl důvod uložení zbroje. Nebyla opravena ani recyklována, ale pohřbena. Byl to snad onen vítězný bojovník, který děkoval za své vítězství? Navzdory příkladům poškozených kyrisů samozřejmě poskytovali lepší ochranu než samotná organická zbroj a tento typ byl v celé Evropě hojně používán válečnickou aristokracií, žoldnéři, nájezdníky a piráty a vůbec kýmkoliv, kdo se k ním dostal. Zbroj poskytovala ochranu a zároveň téměř vůbec neomezovala pohyb a jakmile byla vyvinuta, po staletí se příliš nezměnila. Tito válečníci pozdní doby bronzové nosili přilby, často s chocholy nebo peřím, kovové štíty a padnoucí kyrisy, přičemž nosili kulaté štíty. Jejich slabiny a stehna mohla chránit sukně z vrstveného plátna nebo kůže a kolem ramen mohli mít plášť, tak jemný a dobře zbarvený, jak si jen mohli dovolit. V Iliadě vidíme, jak se trojský princ Paris vybavuje do boje. Cituji. Slavený Paris, manžel Heleny Spartské, jež nádherné kadeře měla. Na plece krásnou výzbroj si oblekl, okolo lítek krásné holeně nejdřív si přiložil, kterému dole vázaly stříbrné spony, kde právě byl kotník. A dále mohutný kovový krunýř si oblékal okolo prsou od bratra Lykaona. Jej přizpůsobil si k tělu. Na plece bronzový meč si zavěsil, zdobený stříbrem. Potom si připravil štít, tak nesmírně velký a pevný. Nakonec na statnou hlavu si vložil úpravnou přilbu, na které chochol z žíní se z vrcholu hrozivě kýval. Vzal si i mohutné kopí, však příhodné do jeho dlaní. Konec citace. A všechen bronz, který tito bojovníci nosili, by jejich sluhové a otroci ještě vyleštili do zářivého zlatého lesku. Neexistují žádné soudobé zprávy o evropském bojišti pozdní doby bronzové, ale máme Homéra. Tentokrát je to druhá kniha Iliady. Dává nahlédnout, jak mohlo vojsko vypadat, které části jsou skutečným odrazem doby bronzové a které jsou anachronismy doby železné, nechám na vás. Cituji. Agamemnon ihned přikázal hlásným, ať Achajce s dlouhými vlasy, jasným, hlaholným hlasem jdou svolávat k chystané bitvě. Vládcové živení Diem, co byli kol Agamemnona, ve spěchu řadili vojsko, jako když ničivý oheň, kde z nastrmých hřebenech horských sežíhá rozsáhlý les a zdaleka vidět je záři. Podobně z množství kovu, jak vojska se kupředu brala, oslňující lesk až do nebe pronikal vzduchem. Konec citace. Thank you.